We are the farmers. Takže čau lidi, já jsem pro z kanálu Voltek Studio a dneska si zahrneme hru No More Random in Hell That Will Walk the Fart. No, v této hře jsem tu teda bohužel sám. Litrax je tu taky. Tak já mám odepíšu. Čau. Právě nahrávám. Jdem hrát. Tak, možná budeme hrát s ním a nahrávám to 10, 12, 20. No, 10, 12 nahrávám, prostě v 10 hodin, je docela ráno. On mi odepíše a v této hře, my jsme to nahrávali aj minule, ale on to je docela posraný, nám to vůbec nešlo, takže proto, takže si to asi zahrám znovu. Jestli mi vůbec hře píše. Pokud ne, tak nemusíš. Já to půjdu točit sám. Dobrý, já tady zatím najdu nějaký ten server. 48, jo, to jde. No a prostě přežívat zombie apokalypsu. Teď jsem zase postavil, aha. Si pohni, já zatím natáčím bez tebe. Tak. Nemáme žádný věci, což je smutný. Jakože jsou nějaký konzervy, vole. Jako brátě, nevím, čím bych takovou na to zombíka. Ve 3 hodiny to nebudu. Neti odepíšu. Dobré, kolik těch běhající je? Jsou běhající kurva, no. A já si umřu, takže. Aha, já nevím, jestli budu dneska hrát. Aha. Tak nevadí, já to natočím sám. Jo, OK. No teda v této hře prostě musíte přežívat a nebo dělat takový ty mise. Ale já bych vybral jinou mapu. Nějakou lepší mapu. Takže dneska večer asi v 8 by měla začít ta soutěž. Já tam jsem úplně dobrá, to se mi líbí. Musíte vlastně zabraňovat. Bčko jim, ne, Ačko jim, že? Čiže tady. Nahoru či dole, že? A jako je tam jeden, no, tak asi to neplatí. No. Shit, já tady mám totiž druhý monitor, víte, a mi to vždycky skočí jako blbý klávesa. Jako zatím ho nemám zapojený, protože to tak nejde, no, nemám to grafiku, no, takový ty věci, no, to ještě nevíte, co to za prdele je. Restarting. Glock. Náboje, děkuji. Kdyby si spřebil. Děkuji. Tam jsou taky náboje. Děkuji. Poprdel, kolik těch zbraní je s nábojem a... No, já jsem rád, jo. Nestěžuju si. Je divný, že tady mám na tom bajonet, nebo ne? Na tom bajonet, či ne? Měl by být, na tom to je bajonet, aha. On se Simonov, bajonet, aha, pak na tom to je bajonet taky. A nevidím ho tam. Jaký divný. Tak tam je? No, fakticky nevidím. Je divný, no. Ústup. Vypadá, no, to jsem se teda připojil, vole.
Jaký mám zombie? Přestřel. To blbec. Sakra, oni mi nenechali ani jednoho posledního zombíka. Co to je? Ještě to. Hej, zdá se mi to nebo vždycky, když si tady vezme nějakou tak má ještě 30 nábojů. Nějaký hackovaný server. Jako proč ne? Neříkám, že se to nelíbí, jo? Co tak ptám, víš, jako bez vlka. Já vystřílím ten Ruger. Pěkně na hovno, to vám říkám, jako. Mám bílýma nabojema, je to pěkně na hovno. To je s bílýma, no, říkám, no. Mám tu hru totiž znám, takže... Ten Ruger si vyhodím a je... Mám si tady místo to... Baseballku. I'm starting. To krásná věc, no. Motorová pila, jestli někdo chce. No a v té soutěži, teda já tam napíšu, co budete potřebovat a tak věci, takže dneska to ani teďka to říkat nebudu asi. No to je dobrý, když si seberu tady další zbraň. Tak to má... No tady bajonet je, tady už to vyzvědět, tak já si nechám toto. Vidíte, tady to bajonet prostě nemá, to máte pro bajonet. No, takhle, tohle je ta zbraň. On z toho není Simonov, to je co? To je... PTF. Takhle se je divný, nebo se to nějak sundává asi. Boom. To kurva je. Šíp. Jako, že jsme normálně 6 docela zvládáme, si myslím já. Je. Mám rád mačetu. Je dobrá. Cípněte, na mor, hovada. Taky mám bajonet, kámu. Chce někdo bajonet? Bitch. On se dlouho nabíjí, ale je docela silný, no. Kladivo nemám. Hovado. Skurvetý hovado. Skurvetý hovado. Tady je sledgehammer. Je to sledgehammer, měl by to mít sledgehammer. Měl by to mít sledgehammer. On se hraje 2012, takže mám to... Takže já mám FPS tak 40-30 ne. To není dost tak hrozný. Pich ho. Jau, hovado. Ještě jednou pich ho. Tak střelit, protože to je hajzo. Přebít si. Boom. Má se jednou animaci jak... To je divný. Supply incoming. Kde? To už se mi sníží FPSka. Třeba tady mám 90 a tady mám jako... Já chci supply. Where are my supply? Supply, jo. First kit, ale já nemůžu vzít nic. Mě neberu asi nic. Toto. Já nemůžu vzít totálně. Totálně nic. No. Takže nic. A asi nevezmu nic, no. Boom, nega. A chtěl by to baterku. No potom mě baterka nebyla. Mě zajímalo, že tady žádný zapalovač jako není ukázaný, takže to je trochu divný. To je BDS. Tady je postava BDS. Víš, starting. Jsem kurva rád. Zóna B, ono se to nějak resetlo. A ta Ačko, co je divný. To někdo podle mě nesetlo. Možná, že už to opravili, no. Určitě je dost dobrá, no. Ale podle mě je slabší než je bajonet. Třeba bajonetem by se mohl pichl do hlavy a on byl mrtvý, jo, takže... Kukuč, no. Teďka zkusím mačetou, jo. No. Nic moc, no. On stojí i zbraň, takže jako na ty vojáky to neplatí, no. Takže na vojáka boom headshot. Pim, no.
záleží jak kdy. Taky kolik má ubraný ten dotyčný zombie, no. Ty neser mě. Takže, mě se právě vyplo natáčení. Neznáš mi, že mi to dá úplně naplno. Vyplo se ti natáčení, zmrde. To je hruza. Takže nechcípnou. Do prdele. To bude někdo granát, hádám dobře, že? Ještě jsem tam nebyl. Bych nebyl zrovna šťastný člověk. Jde snajperka, no. Už jí Ačko je pod náma, ne? On Bčko mě, tak jako, bože. Někdo chce asičák. Je to k něčemu vůbec? Já si myslím, že můžete zapalovat i zombíky. To je dobrá zbraň, pokud zapalíte třeba zombíka, ale on se nerozeběhne. Protože jo, prostě jako on se aktivuje takový rage mode. Rage mode. Shit. Možná hrát tu hru, jako, je to méně special, než to hrát s někým, jo, protože tady třeba ta spolupráce, jako, tady není, jo. Ale určitě, až asi někdy po Vánocích budeme hrát Garry's Mod, budeme hrát No More Mine, třeba ve 3. Přijmeme možná nějakýho aj mýho kámoše, a Litrax ho zná, takže jo. A on zná jo. Guns, co Guns? Guns. Hovno. Something on... jakože na mači to máme, ne? Pills? Tak to kecaj. Hovno. On tady funguje, tak to je super. Nasrat. Vyhodit všechno. Ukřičení Guns. Pistols. Glock. A tak to je super. 6. Jo. Pak ještě můžeme submachine. To je hajzl. Jo, taková ta motorová pila úplně na pohodku. To má se mnou zase na problém, vole. Že řekne já. Mám tady motorovku. No to je smysl. Ty hovado. Prostě Guns nejlepší věc. Server je taky nejlepší věc. Mě zajímá, proč jako někdo prostě vezme tu motorovku a začne kosit takhle. Mě taky asi nejvíc zajímá, no. Máme Glockando. 7, no. Není špatný. Není to špatné, takzvané. Close. A starting. Na to, že jsme v 9. vlně a jich tady 107, tak je to trochu jako úlet. Ačka nás nikdo neodebírá, ale už mám zpeněžený. To je dobrý, ne? Ani nevím, proč vám to říkám. Ale tak jako, když budu mít to zpeněžení, tak to... tak budeme mít lepší výbavu a s Litraxem. On si možná někdy za ty peníze i koupí komp. Takže byl by za to rád nějaký lepší než ten jeho. On je to sice ten jeho herní komp, ale jako Minecraft musí mít jenom malý detaily, jo, takže nic moc, no. Takový polohovno komp.
Motorovka není zase tak snadná, když s ním natáčíte. Tak nečekaně, že jo. Musím měl zahrát Minecraft s motorovou pilou, ale... Uiii, mám tady motorovku. No, se hraje dost lehká, no. Ne, ta hra ne. To server, že je dost lehký. Mám tady motorovku. Do prdele. Shit. Tady náboje? Mám. Jde. Shit. Já si všechno teďka vyhodím, tady. Dobrý, tak teďka si dám, že... jo, můžu se taky obvázat, proč by ne? Šajze. Stých. Rozstřídám se, no. To víc mi scházelo. Dobrý. Tak, teďka napíšu Guns. To bych si dal. Ani ne. Submachine. Ani ne. Rifles možná nějaký, a ty nejdou. Jak to, že nejdou rifles? Divný. Pistols. Colt. Melee. Next. Tak. 9. vlna. Jako docela lehký. Supply coming. Jako tady je to upřímně a jedno, jo. Magazín. Ale jako mohl bych si něco vzít. Proč to tam vyhodit třeba na střechu, jako? Kam na střechu, idioti? Kdyby tady mohli ještě přidat náboje, jakože byste se mohli vzít. Jaký moje náboje? Ani nemají, to jsou hovada. Já asi rozstřílím tohle. To se jako může vzít. Rozstřílím asi tohle. To je nějaký prkna. A nikdo není, sakra. Já chci být starting. No my si tak budeme povídat, lidi. Jak dlouho tak natáčíme? 10 minut? Ne, 20 minut skoro. Nevím, asi 20 minut, no. 15, nevím. Já se divím, že tu zatím nikdo nepřišel. Nějaký zombík. Pardon, já nemám tolik času. Já se jdu vydat do světa. Aha. To je za nesmrtelného zombíka. No, tak to se mi teda zrovna moc nehodí. Tak, teď si můžu vzít tu motorovou pilu. Já jsem to jen do prdele hodil. No, mám to kladivo, co? Hovada. Musím použít no moc to drahocenný, nevím, to vám říkám. A nůžky, ve. Jakože jste jako náboje, do čeho? A proto. No, 134, no, 100, ještě 30, to je docela dobrý. No, zase. To nebudu měla startovat, kurva. Motorovka je dobrá, no. Je dobrá, no. Tak, tady.
Šajze. O 30 minut asi už nahráváme. No, tím líp. A ti zombíci tady jenom miznou, vole. Nebo to dokud nikdy skoro nedojde. Je zatím dobrý. A je complete, no. Díky mojí motorové pile, no. Ale ono je to dobrý, protože ono... Odkud beru ty náboje? A jednou. Motorovka je docela jako... asi jsme to dohráli. Ne, tak ještě ne. Ale pošleme si tady helikoptéru, jako je to hezký, no, ale mně se to tady právě dobrý. Exat! Yeah! Tak já si myslím, že pro tento díl by to mohlo pořádně stačit. Já se s vámi loučím, já jsem Přelkop z kanálu Tak Studio, já se s vámi loučím a zatím ahoj.